V domově důchodců v Milešově se v pátek 22. září konalo zámecké putování. Oblíbená akce s průvodci v dobových kostýmech, která se pravidelně opakovala, se tentokrát konala jistojistě naposledy. Domov důchodců Milešov totiž z rozhodnutí Ústeckého kraje končí svoji činnost. Dneska jsme tady, aby jsme se rozloučili v podstatě s Milešovem, i když tady budeme poskytovat činnost do 31.12. letošního roku. Zbývá nám tady teďka posledních 21 klientů z těch původních téměř stovky a budeme je vlastně vstřebávat do ostatních zařízení v rámci Centra sociální pomoci. Půjdou do Libochovic a půjdou do Čížkovic. Je to akce, kterou věnujeme všem našim uživatelům a jejich důstojnému životu u nás domově. A já věnuji poslední zámecké putování všem milešovským zaměstnancům jako poděkování za jejich dobrou a obětavou práci. Součástí zámeckého putování byla opět mše svatá. Sloužil je páter Josef Šeliga, který se nechal slyšet, že milešovský domov důchodců mu bude velmi chybět. Vzpomínky má velice hezké, protože kaple je zde krásně připravena oproti tomu, kdy, jak to bylo před lety, tak tady je velice krásné prostředí. Sestřičky jsou velice obětavé, tak vždycky navezli tady klienty a mohli jsme vlastně slavit tady bohoslužby nebo mít nějaká setkání. Dokonce sestřičky jsou tak ochotné, že třeba čtou čtení, tak můžeme tak hezky spolupracovat. Součástí zámeckého putování byl tentokrát také zhruba 10-minutový improvizovaný průřez historií Milešovského zámku, ve kterém pochopitelně nechyběl Zdeněk Kašpar Kaplíř ze Sulejovic. Právě tato osobnost žijící v 17. století nechala Milešovský zámek vystavět do současné podoby, a to podle vídeňské předlohy. On sám osobně toho dokázal strašně moc za svého života. Byl to obránce Vídně proti Turkům. Jo. Dokonce si zde postavil i hrobku a jsou tu i takové náznaky, že ta hrobka ukrývá i tajemství, nebo ten kostel, který si vystavil zde pro sebe a pro svou rodinu, ukrývá i tajemství. Všichni zaměstnanci domova důchodců Milešov najdou uplatnění v ostatních zařízeních Centra sociální pomoci Litoměřice.